Ne, bacha, jde k nám návštěva. Ne. Teď. Tady. Okay, já musím počkat, až jsme nabídou životy. Kde? Protože zdrhli. Tady jsou. Záda. Ano, tak. Pomoc. Vrazí. Dělej, pojď. Čau. Je, ticho. Já jdu těžit. Alibi, to na prdele, alibi. Domů. Je máme u baráka v Krově, to mám taky. Nemáš torče? Nemám. To je v ryti. Ahoj. Máme hodně torčů, jsme bohatý. Nice. Čo? Hej Benny, jak moc spravit meč? Ty chci jakoby jeden stroj. Co chceš? Spravit meč. Meč? Jako, když mám 2 meče načnutý, tak jak ho moc spravit? To nejde. Ne. Nejde. To musíš doničit. Jo, jde to. Jak to spravil? Musíš dát 2 vedle sebe. Ale spraví se ti jenom jeden. No. No, tak Jo. to je naprda. Já dělám schody do pekel. Já ti pomůžu. Opět, když tak jenom jednu řadu. Víte jo? Já ti pomůžu. Tady potřebujeme nutně uhlí. A tady by někde mohlo být uhlí už, tady bude třeba například. WTF. A už ti dám hlavu. Kopej dál dolů. Já budu tady. No super. A nevidím. Já donesu torče, máme poslední 2 a ten ne. Se divím, že tu ten barák ještě nikdo nenašel. Jsme hodně nápadní. Hej, vydrž, já si musím udělat. To je můj čas. Musíme rozvážit. A tak ona. Nechápu, proč jsem si dala kamen, když mám tady. O, chceš pavoučí oko? Je strašně dobrý. Jo, chci. Mám hlad. Já vím, že to ubírají tak tvrdí. Super, no. Jenny, tady najdem redstone. No super, rozbít to, viď. Máš jeden torč, tak si když tak pak rozsviť, ale uvažuji s tím chytře, Honzo. Protože to tady není. Ne. Ale Anonymous, nerozloučíme se už. Aby jsme to ukončili, že jsme to dali pak na další díly. Tak se portni domů. Takže tímto dílem prvním asi se s vámi loučíme a příštím díle zase čus. Čus.